Dobrý den, dnes zjistíte, kdo tady bude zase vládnout, kdo jim pomůže a jak vypadá komunistická alternativa ke kapitalismu. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dobrý den, dnes je 2. září, je první školní den a prezident Pavel řekl prvňáčkům, že se není čeho bát. Ano, prezident je prolhaná zrůda, takhle lhát malým dětem, kterým právě skončilo to jediné hezké období v životě, kdy se báli maximálně strašidel nebo toho, že máma nevyzvedne ze školky po obědě. A začíná jim období, kdy se budou bát všeho ostatního, učitelek, jídla ve školní jídelně, toho, že se nedostanou na školu, toho, že nebudou mít nabyt, války a vůbec všeho, čeho se dnes lidé bojí. A navíc nakladně. Protože kdo by se nebál nakladně? Tam se bojí i Jaromír Jágr. Jágr po slavě uznává, měl jsem bobky. Takže ano, pak se divíte, že prezident je některým lidem podezřelý. No nic, pojďme na krátký přehled zpráv. Váš příbuzný zemřel, přijďte si pro věci, řekla lékařka. Muž zatím spal na pokoji. Tomu se říká nejskandálnější špatná diagnóza v dějinách lékařství, ale jisté je, že tenhle chlápek fakt zjevně spal jak zabitej. Já vím, blbej vtip, ale nemohli jsme si pomoct. Onanista s rozparkem se sám přihlásil na policii, byl jsem opilý, vysvětloval. Za to tenhle chlápek je tak blbej zločinec, že je to pravděpodobně profesionální fotbalista. Jasně, byl jsem ožralej, vůbec nevím, co jsem dělal a ten rozparek, ten už na těch kalotách byl, když jsem si je v HM-ku kupoval. Jasně, řeknete si, že kvůli těmhle lidem jsou v pražském MHD ty plakátky. Ale musíte uznat, že tenhle člověk je tak blbej, že je asi ani nepřečte. A když už je řeč o blbých lidech, další skandál na Kleši. Pornoherečka Lauberová opět zautočila fekáliemi. Obrovský zápach a padák v přímém přenosu. Ano, Clash of the Stars se oficiálně stal opičincem, kde po sobě lidé hloupější než šimpanzi metají hovna, protože dokonce i lidé hloupější než šimpanz přišli na to, že je to snazší cesta, jak se dostat do médií, než tak, že si tam od jiného šimpanze nechají rozbít tlamu, což byl původní koncept. A dokonce i ty největší pitomce už to přestalo bavit. Sfackovaný Bayer hrozí. Končím v Kleši, podávám trestní oznámení. Lesy, máme náhradníka. A raději si prostě na tiskovce nechají dát pár facek, aniž by museli vlézt do ringu, protože výsledek je stejný. Bulvár pak zkouší otočit náladu tím, že udělá článek z diskuze na sociálních sítích. Lidé chtějí konec Clash of the Stars. Jak hluboko ještě klesnou? Největší dno? Běsní. Ale tomu samozřejmě nevěříte. Nikdo nechce konec Clash of the Stars, protože jinak by byla reálná šance, že ti lidé budou házet hovna po nás. A tohle je pořád taková bezpečnější varianta. Jestli jste alespoň trošku filmoví fanoušci, tak jste možná v posledních týdnech byli na filmu Vlny. Je to historický snímek o událostech v Československém rozhlasu během roku 68. A taky o tom, jak by Vojta Kotek vypadal, kdyby dělal porno. Ale celkově je to vlastně další film o tom, co dokáže se suverénní zemí udělat komunistická ideologie, vliv Ruska a ochotní kolaboranti. A protože Češi jsou vážně super národ, tak se dneska budeme věnovat současnému sestupu komunistické strany. Protože která jiná strana by měla v roce 2024 nabírat na síle než zrovna komunisti. A jakože oni fakt jdou nahoru. Komunisté rostou, pomohli jim, stačilo, ale možná jen dočasně, míní experti. Je to tak, komunisti rostou a kdybych si měl tipnout, tak to bude díky tomu, že tady rostou noví komunisti, protože doteď mělo dost lidí představu, že průměrný věk voliče KSČM měl minimálně 3 cifry. Ale to by asi v evropských volbách nezískali skoro 10%. Takže my v podstatě můžeme tušit, kdo komunisty volí. Lidi, kteří třeba ještě neumírají, jenom jim už umřel mozek. I když existují i jiné teorie na to, kdo jsou voliči komunistů. Byť o to. Každopádně, jak už jsme tady naznačili podle některých politologů, měli komunisti při volbách do Bruselu takový úspěch hodně díky tomu, že tam jako komunisti nekandidovali. Oni kandidovali jako koalice Stačilo. Protože podstatné části populace se při slovu komunista pořád otvírají klíče v kapse. A jejich marketing, myslíme komunistů, je fakt evropská špička. Protože co jiného přiláká voliče, než něco, co vypadá jako to nejhorší třídní tablo v historii. Obecně ale asi platí, že komunisty volí lidi, kteří jsou prostě nespokojeni. Také se může dít, že část voličů, kteří šli od komunistů k ANO, se teď zase vrací zpátky. Platí, že je tu velká část voličů či nevoličů, kteří jsou velmi nespokojeni. Opozice v nich živí pocit, že se máme velmi špatně a žijeme za asociální vlády, která všem škodí.
Já vím, že jste teď všichni naprosto šokovaní, ale je to tak. Já vím, že jste si všichni mysleli, že komunisti si vyměňují voliče třeba se starostama, s ODS nebo s lidovcema. Ale i když se mi tomu nechtělo věřit, tak KSČM má nejpodobnější cílovku s hnutím ANO. Nerozumím, nechápu. Ale ať tady nechodím kolem studené kaše, podávané v gulagu moc dlouho. Zásadní faktor pro obnovení úspěchu komunistů je celkem očividný. Předsedkyně Kateřina Konečná. Což je příhodný jméno, protože Kateřina Konečná je v podstatě, co by se stalo, kdyby se na politiku dal Konečník. Já vím, museli jsme ten vtip udělat. Čekalo jsme na něj hrozně dlouho, ale museli jsme ho udělat. Konečná tu funkci předsedkyně vzala před 3 lety a před 2 ji obhájila, když dostala od ústředního výboru nějakých 89% hlasů. To je divný, protože když komunisti o něčem hlasujou, tak ten výsledek typicky přesáhne 90. No a Konečná se dlouhodobě snaží současné komunisty jasně odlišit od těch minulých. Oni jsou přece něco úplně jiného. Jaké to je být členem zločinecké organizace KSČM? Proč mají vyznavači komunistické ideologie nulový mravní potenciál? Já nevím, kde berete podklady, protože jsme zločineckou organizací. Přečtěte si prosím stanovy a program strany, již jsem členem. Přesně, oni nejsou KSČ, oni jsou KSČM. A to M může znamenat cokoliv. Vážně, naprosto cokoliv. Dosaďte si tam jakékoliv písmenko na M, které se vám bude líbit a které vás teď napadá. Ale abych se přiznal, tak mi ta rétorika Kateřiny Konečné určitou historickou stranu připomíná a mladočeši to úplně nejsou. Ale myslím, že jsme se spíš snažili tam říct ty konkrétní věci, kterými chceme bojovat proti kapitalismu a vytvářet tu socialistickou společnost tak, jak bychom si ji představovali. Nádhera, zničení kapitalismu, nastolení socialistické společnosti a kromě toho ještě třídní boj. Hele, za mě by celkem i stačilo, ale nechci vám do toho kecat. Ona si Konečná celkově připisuje parádní výroky. Hodně se jí třeba nelíbí zavedení korespondenční volby. Takhle reagovala, když její odklepnutí oslavoval ministr vnitra. Jo, domníváte se, že jste si tímhle manévrem zajistili znovu zvolení. O tom vůbec nepochybuji. Já vím, Káťo, je to hnus, ty neférový volby. Já bych zavedl zpátky ty komunistický bez plenty, bez alternativ, bez radosti ze života. A když odvolíš blbě, tak bez možnosti studovat vysokou. O kolik byl ten život jednodušší než nějakou debilní imperialistickou volbou ze zahraničí. Co se předsedkyni taky nelíbí, je, jak současná vláda řídí ekonomiku. A já neříkám, že tam není co kritizovat. Ministerstvo financí navrhlo na příští rok schodek 230 miliard korun. Očividně je. Akorát je trošku divný, když řízení ekonomiky kritizuje zrovna komunistka. Ale to je teď svět, ve kterém žijeme. Pane premiére Petře Fialo, akorát se zesměšňujete. Já myslím, že ty vaše fakta každý vidí ve své peněžence a dělá se mu z nich zle. Přesně! Tvoj kapitalismus. To, když ekonomiku vedli komunisti, tak to tady vypadalo úplně jinak. Podle našeho názoru vyrábíme a dodáváme dostatečné množství kečupů. Jen pro srovnání oproti roku 78 se zvýšila naše výroba a dodávky 2,5x. V čem je tedy problém? V současné době je problém s dostatečným množství víček neboli uzávěru na tuto výrobu. Kečupu alias rajčatové pomazánky je v Československu dostatek. Jediné, čeho se nedostává, jsou plastová víčka, pravděpodobně odcizená kapitalistickými mandelinkami. Některak se neobávejte, my tento problém překonáme. Problém komunistů v podzimních volbách ale může být, že v nich Kateřina Konečná nekandiduje. Tu jsme si totiž znova zvolili do Europarlamentu, kde od těch odporných globalistů pobírá sympatických 185 tisíc korun měsíčně. Ve volbách do sněmovny, které jsou příští rok, to ale pro ní může vypadat o dost líp. A Kateřina už má dokonce představu, že bude alternativou pro bezubou opozici, což bude potřeba. Někdo v té opozici totiž bude muset zastoupit SPD, která tou dobou bude už nejspíš ve vládě. A možná vám musí připadat, že od předsedkyně komunistické strany se každý polistopadový politik s alespoň kousíčkem svědomí a sebeúcty musí hodně ze široka distancovat. A máte pravdu. Vlastně jediný, kdo se s Konečnou kámoší, je Miloš Zeman. A taky asi hodně desítek tisíc Čechů, protože jenom pro připomenutí, tady ta fantastická partaj měla v posledním průzkumu přes 5%, takže by se zase vrátila do sněmovny. Každopádně, než začnete upadat do moc velké deprese, tak si pojďme říct tradiční větu, která tu náladu vždycky zvedne. Na Slovensku je to pořád horší.
protože na Slovensku říkají nekomunističní poslanci třeba tohle. Je čas na socialismus. Už se přestaňme bát toho slova. Samozřejmě, že máme na mysli socialismus, který bude pokrokový, který bude demokratický, který bude slobodný. Ale berme si mnoho inspirací aj z toho bývalého režimu pre Boha. Však to, že nám postavili komunisti školy, škôlky, cesty, že nám tu vybudovali fabriku v každom okresnom meste, že pozdvihli Slovensko, za to im máme nadávať. Ja im na každom stretnutí so slovenskými lavičiarmi ďakujem a budem im ďakovať. Ja som bol pred pár dňami dať červenú rúžu Gustavovi Husákovi na jeho hrob v Dubravke. Hele, vlastne jediný, co tomu ešte chybí, je záber na sál senilních důchodců se sevřenýma půlkama, protože co kdyby to byli oni, kdo přestanou tleskat jako první. Tohle byl místopředseda Směru Luboš Blaha, stojící vedle stalinisty Josefa Skály. A i tak byl on ten radikálnější. Já bych vlastně všem z nich doporučil, aby se na ty vlny zašli mrknout taky. Ale asi riskuju, že by ze všech těch postav fandili STBákům a policii řezající do studentů. A je tady komentárium, ale nejprve vás nalákám na naší rubriky Subrub, kde zjistíte, jak v Česku vypadá mučedník. Ale pojďme už na vaše komentáře. Yellow Butterfly. Že já blbka nejezdím tou MHD častěji, zatím jsem neměla to štěstí být mezi těmi 6%, ale zírání to chápu, že to zažila 34% cestujících, protože jsem si 100% jistá, že na každou důchodkyni, která kdy jen pomyslela na to, že pojede tramvají, zíral nějaký vlný mladík, protože je chtěl vojet. Jinak Dredonoš je fakt veselá kopa, když navrhuje, aby se problém, který sám přiznal, že projekt digitalizace stojí za hovno a ještě byl předražený, vyřešil tím, že se přidá úředníkům, kteří jsou nasraní, že to nefunguje. Jsem tu ještě dobře na zemi? Ne. Nejsi. Jsi na speciální planetě Česko. Což je taková část vesmíru, kde neplatí žádný normální fyzikální, ekonomický ani jiný zákony. Pako Chlum píše, Babišovi bych podobné veřejné prohlášení nevěřil, ale Luďkovi ho věřím. Tím pádem mají ULS nového předplatitele. Výborně, máme nového předplatitele. Konečně jsem někoho ukecal a jestli jsem mu to trochu lhal, tak jenom trošku. Jako Babiš. Davílí píše, Luďo, největší fuck up jsou ty tvý tři vrstvy, co máš na sobě. V noci se nedá spát kvůli vedru. Mně stačí se na tebe podívat a normálně se potím. Je to stejný, jako se dívat večer na kuchařský shows a člověk hned zautočí na ledničku. Dobře, jsem rád, že jsi nezautočil na mě a proto jsem si dnes vzal nový oblek. Vypadám, jako kdybych se právě vrátil z nudistické pláže, že? No, kecám. Prostě jsem si vzal nový sako. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky, sdílejte nás, lajkujte nás, odebírejte nás, mějte nás rádi, přepalte se nás na Hero, nebo nás sledujte tady na YouTube, dejte si odběr a membership a tak a dávejte na se pozor.